tak na? No hleděj! Hleděj! Ty by hleda! To je dobře! Ano! To je ono! Paráda! No tak jdeme! No tak jdeme! No výborný! To je ono! To je dobře, super! No tak jdeme! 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 No pojď! Jdeme hledat! Jdeme hledat! To je ono! No ty jsi ale výborný! Výborný! Super! No to je ono! Para! Je to potřebuje. No, tak si mi dáš? Podívej. No výborný! Výborný, to je ono. Čabičku, jídlo máme. Nedáš si? Hele, na, fakt si nedáš? Fakt si nedáš? No, výborný, super, sbíráme. To je ono. Je ono. Výborný. Super! Dobře, sbíráme ho.